Čau, vítám vás u dalšího nahypenýho videa, tentokrát podlouhý době s pičopakama. No a teďka tohle je spíš jenom jakože takový mini pozdrav plus informačka. Takže zdravím Andy, teda já fakt nevím, jak se jmenuješ, sorry, ale prostě si nespomínám, jak se jmenuješ, protože máš fakt strašně brutálně moc dlouhý jméno. Když tak ho, já tady vám se napíšu, takže tě pozdravuji, protože jsem taky pozdravila video a díky. A snad se mi objeví do komentářů, ale to asi nepůjde, no tak mi dej aspoň like. Jo, a na Roblox se jmenuje Nelka Belka, vlastně teda pardon, Neluška Belka, pardon. Mám dvě jména, protože jsem měla dvakrát prolog a dvakrát jsem to smazala a teď jsem to stále. Takže tak. Takže Nelka Belka, normálně jste, Neluška Beruška a prostě vám tam vyjedu. Já mám teda skin Sulí. Prostě mám takový hodný skin. A tady sem hodím. Tady skin. A sem hodím můj skin. No, ale pro informačku, tohle je, jakože nebudu teďka aktivní, protože se mi do natáčení moc nechce, prostě se nudím, no a nechce natáčet, protože když už něco natočím, tak to není prostě ono a teďka se mi zachtělo, takže tak a zdravím tě Andy, já ti budu říkat prostě Andy, protože se jmenuješ jakože Andy, jo, budeme dělat, takže se jmenuješ Andy, jo, takže tak a klidně, jestli chceš, tak si můžeme spolu něco zahrát, teda jestli se konečně dočkám, že prostě budeme u toho přátelství. No ale to je jedno, a friend, do boxu. No takže ti teda zdravím, a jsem mlčka, že teda nebudu prostě vycházet mlčka z toho videa, jenom když se mi pak bude chtít, budu nahypená. Takže tak, a omlouvám se za divný hlas, protože já jsem teďka zpívala asi 10krát Den Smoky, protože se chci naučit Den Smoky, a teďka mám úplně, pardon, prostě mám úplně blbej hlas, úplně nachypaný. No ale to by bylo tak všechno. A... Yes, sir.